Juliane, proč nejsi oblečený, když jsme přece chtěli do akvária? No, akváriu je voda a tam se přece plave. Proto mám na sobě plavky. A proč nemáte na sobě plavky vy? Prosím tě, Juliane, ta voda je pro ryby a ne pro děti. A no, dobře, tak já se tedy oblíknu. Tak, děti, podívejte. A teď už můžeme dovnitř. Můžeme se podívat na to velké mořské akvárium. Tam bychom tedy mohli začít s naší prohlídkou. A nebo bychom se mohli podívat na krmení tuleňů. Mami, odsaď nemůžeme vůbec nic vidět. Pojď, půjdeme tamhle nahoru. Tam uvidíme, jak se to krmení probíhá. To uvidíme líp. A ty jsou tak pěkný, ty tuleni. A ty jsou krásný a roztomilý. No, tuleni, to nejsou jako, že by se tulili. To se jen tak jmenují. A podívej, tamhle je kladivoun. Jeho hlava je ve tvaru kladiva. A tamhle toho malého chlapce, toho znám, ten nám tady minule skočil do vody. Ty tam, chlapče, s těmi zrzavými vlasy. Ty jsi nám to minule skočil do vody. Pojď sem nahoru. Co? Juliane? Myslela ta paní teďka tebe? Ne, já jsem tady přece ještě nikdy nebyl. No, to si tě asi tedy s někým spletla. Ne, co bych tady dělal v akváriu? A to je nádhera. A tady je to úplně jako pod vodou. A podívejte tamhle nahoru. Tam je ten tuleň. Wow, to vypadá úplně super. Wow, ten je obří. No, úplně obrovitánský. Wow, co to je? A to je chobotnice. Není to medúza? A ta má ale chapadel. A podívejte na ty oči. Ahoj, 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 tady. Emo, neklepej na to sklo. Věděli jste o tom, že můžu mluvit s rybama? Poslouchejte. Blop, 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 blop. Aha, to je úplná blbost. Co jsi řekl? Zeptal jsem se ho, jak se má a jak se mu tady v akváriu bydlí. A co říkal? No, že se mu tady docela líbí. To odpověděl. Ještě jsem viděla něco tamhle vzadu. Pojďte se mnou. Hanko, neběhej tak. No, ta ryba teďka říkala, že úplně akorát tady rušíš. Hanko, kde jsi? Kde je tvoje hlava? Já jsem tady a tady můžu koukat do všech různých směrů. Pojďte sem taky dovnitř. A já jsem moc malá, já nic nevidím. Teďka já, jděte ven, teď jsem na řadě já. Já ale už vím, jak to ve vodě vypadá. Byl jsem tady ve vodě už minule. To není žádná pravda, jsme tady dneska poprvně. Jo, jsme tady poprvně, ještě jsem tady nikdy nebyl. Tak, a tady máme tučňáky. To jsou moje nejoblíbenější zvířata. Prosím tě, to všichni víme, že to jsou tvoje nejoblíbenější zvířata. A ta voda je úplně ledová, to vím. A ne, vlastně jsem tady poprvně, jak bych to věděl. Ahoj, Pingu, já jsem Emma, ahoj. O, ty jsou roztomilý. Já, a tam je ještě pár dětí, tučňáčích dětí. Je, ty mají ještě peříčka. Hele, malej, já nejsem malej, koho ti myslíte? No ty, nejsi Julián Dvořák? Co? Já jsem Julián Dvořák. Co se tady děje? Můžu vám nějak pomoci? No, vy jste pravděpodobně matka Juliána Dvořáka? Ano, já jsem Klaudie Dvořáková. No tak určitě víte, že váš syn tu má zákaz, po tom, co tu udělal minule. My jsme tady ale dneska poprvé. No, my jsme tady dneska poprvé. A mami, mě není dobře, bolí mě břicho. Musíme teďka domů a musím uklidit u sebe v pokoji. Moje kamarádka přijde zítra na návštěvu, tak naschledanou, my už jdeme, naschle.